Zdravím příznivce pivní Tour. Dneska jsme na PB Festu a je tady se mnou Marek Bastl z pivovaru Hulvát. První otázka, obligátní. Jak to vzniklo, kde to vzniklo, proč to vzniklo a tak dále. Jasný. Takže já řeknu nejdřív něco z prehistorie. Takže vlastně první pivo začalo to domácím vařením a jsme začali vařit s kamarádama před 20 lety. Postupně se k nám připojovali další kamarádi a my jsme teda na začátku se rozhodli, že znova vyvineme recepty jakoby na vytvoření piva. Jo. Což znamenalo, že naše pokusy byly jako hodně, hodně divoký. Jo. Často i velmi obtížně jako pitelný. Ano. A potom naštěstí se k nám připojil kamarád Petr Záhorka, který se rozhodl na to jít jinou cestou. Je to náš současný sládek mimochodem. A to tak, že se sám vzdělá a prostě převezme od současných sládkových zkušeností. A tím pádem celý ten vývoj nabral jako rychlost takovou, že v podstatě po těch 20 letech máme založený pivovar. Tím naším postupem by to odhadem trvalo tak 400-500 let. No. Jo, tak možná tak 6 lidských životů. Přesně tak. Při zdravý výživě, že jo? Při hodně zdravý výživě, jo. Kde pivovar vznikl a jaký má třeba výstav? Vznikli jsme oficiálně v roce 2019. Otvírali jsme v září, protože předtím, že to bylo postavené na domovarnictví. A takže teďka... do 200 litrů? Samozřejmě do 200 litrů za celý život. A v podstatě po tom roce, protože teďka jsme měli, že jo, nedávno roční výročí, tak máme 1000 hektolitrů vařených. Takže musím přiznat, že to překonalo naše jakoby původní jako představy očekávání tak na dvojnásobek. Oh, tak to je úplně perfektní. Tak jaký jsou plány do budoucna? No, plány do budoucna v podstatě jsou dále rozšiřovat produkci, protože my teďka už máme stabilně v portfoliu 6 ležáků různých, 6 podněkvašených piv. A v tuhle tu chvíli vlastně máme zázorovou 12, to je naše 7. pivo, který je připravený na Vánoce. No a v tom listu jsou další a další piva, takže v podstatě nějakým způsobem rozumně rozšiřovat portfolio a furt zlepšovat kvalitu. A když jezdíte na takovýhle akci, jako je PB Fest, tak obecně pivní festivaly, asi jezdíte hodně? Jezdíme, přesně tak, nás to baví totiž. Jasně. A co vám to dává, případně jako proč? Tam se z jednoho prostého důvodu, že hodně pivovarů tvrdí, že to jsou prodělečné akce a tak prostě, jestli to děláte kvůli kontaktu se zákazníkem, nebo vlastně jakoby svět si pivní, nikoli jehovovi, ale pivní a tak dále. Tak spíš ten pohled proč festivaly, no. Já doufám, že neprozradím nějakou jako hodně tajnou věc, jo. Ale... Jo, chceme to. Jo. Ale my prostě na těch akcích normálně vyděláváme. Teda, ale to jsem zklamaný. Jsem v šoku, vidíte ten šok na tom obočeji. Ale omlouváme se jako, že všem to, se že vyděláváme. Ale zároveň nás to baví a samozřejmě se tím propagujeme. Není každá akce úplně skvělá, jako když je třeba 5 stupňů nad nulou a sněží, jako bylo někde na Lipně, tak to nebylo úplně OK. Ne, ale pořádnou vychlezenou 12. Chladilo se dobře, ale jinak to nebylo dobrý, ale jinak ty akce prostě většinou fungují velmi, velmi dobře. Protože nevím, jak je to možný, ale my tam prostě stáhneme jako fandy k našemu jako stánku a většinou se nenudíme, no. Možná, jestli to nebude tím co jsem to řekl za slovo? Entuziasmus by se to mohlo jmenovat, ne? Pardon. A teďka kolegu hrozně zajímá jedna otázka. On je teda za kamerou, takže ho lidi moc nevidí, ale tohle ho zajímá. Tohle ho zajímá? To zajímá v podstatě úplně každýho. Ano, jak vznikl název Hulvát. My samozřejmě se snažíme hodně mlžit. Jo. Ano, to jsme si všimli. A teďka teda tu mlhu trochu jako poodhalím. Ano. Takže ten základní důvod je, že zrovna shodou okolností, když sládek Petr Záhorka vařil várku, která se vlastně stala základem toho pivovaru, to znamená tenkrát to byla 12, tak zrovna zvolili našeho pana prezidenta, a on to pivo prostě uvařil na jeho počest. Tak to jsme odmažili až moc. Ale myslím si, že to byla nejlepší zpráva. Nakonec byla to takzvaná pikoška, která na pivní Tour vždycky patří. Já vám děkuju.
a budu se těšit někdy zas na shledanou. Já taky. Na shle. Na shle. Díky.